Velkou rychlost a velmi dobrý ten první krok, dostal se snadno do koše, ale totéž se dá říct na druhé straně. Hned na poprvé Kohout uhlídal nebezpečného Borisemena, respektive stížil mu střelbu. Zapot zkoušel trojku kvůli finančním problémům mostujícího týmu, ale v každém případě samozřejmě víme, že jsme zimně. Balčík za tři body. Souboj Mareš Boháčík samozřejmě patří k nejsledovanější. V předchozích zápasech týmu SK to bylo trošku jako na houpačce. Proti levicím vítězem utkání, pozor, ale na tuhle střelu strášila. Trestní hodu pak proti Opavě. Ten zápas vyhráli zcela jasně o 20 bodů přes 73% úspěšnosti a pak zase pouhých 55% úspěšnosti střelby trestní hodu. První trojku utkání. Až osmý. Přijde se Meno a Votroubek. Celé matony NBL 3,5 asistence na zápas. Lukáš Fešter 2,3 asistence na útka. Slavík chtěl podat míč Votroubkovi. Kohout doskočil pod košem soupeře. Boháčík má míč. Na palubovce. Lezák. Boháčík za dva. Troubek střílel trojku. Skočil Boháčík. Se si tolik hlavu neláme, byť je to proto trošku částečně škola, protože to je to nejjednodušší střelba, každý bod se počítá a v výsledku by mohl i chybět. Košům. Teď to domácímu týmu nevyšlo, dokonce dvakrát za sebou. Dufault faulován, Boháčík. Proto pokračuje ve hře domácí. Poslední akce tedy pro domácí, Jaromír Boháčík. Povedení na... To bude útočně zvládat Honza Kohout, tak je, myslím, že bude jenom výpomoc a budou se zpátky vracet. Dobrá, Obračenko bude rozehrávat. Jaromír Boháčík vyhodil na Bračenkova, ten jde do koše. Nedostal výpomoc, tím pádem pokračoval dál a vytvořil úplně volnou pozici pro Kamila, který toho razantním způsobem zakončení využil. Opět nepostavení, kde může být buď jednoduchý doskok, anebo aspoň trestné hory. Přece jenom je potřeba, čím dřív to pochopí, jako třeba teď. Zlepšili svůj výkon a především donutili Ostravu k těžkým střelám. Převážně z dlouhé vzdálenosti. Teď ale Koš trošičku kritizovali, ale už je na 10 bodech. Tak Ostrava stoupila tím správným bojovným krokem, to znamená zahájila střelu za 3 body, Košem s faulem. Pokud se jí podaří...